Sedlo. Honza Sedla. Jenda Polák. Myslím, že Milan. Honza Polák. Ne, Honza Polák. Jenda. Já? Jo, stoprocentně. Ty máš furt za trenkama. Za trenkama nemám telefon. No. Chodí, ty zdá? S ním chodíš aj na to. Na tréninky. Mám ho tady. To je port? To jsi spletl. To máš jablonce. To je úplně jasné, no. To je jablí. A on má rád ty klavírovky. Jo, tak on sám se v tom trošku tak aranžuje, že? Takže to máš určitě, no. Milan, podjebávač. Se to bere jako sranda. Milane, co? To je zas opět Milanův obor. Občas, je jako... Je v tom dobrej. Teď to má dobrý, no, ale tak ještě tak 3 týdny a bude, no, tak... bude mít šiltovku, no, tak já jsem si uměl sundat a on by uměl na hlavě přírodní. No. Tak já bych třeba zmínil možná i Tomáše Jablonského s tím účesem. On nemá vlasy, to nemůžeš brát jako účes. No, tak já taky ne. Já nic neříkám, proč se na mě díváš? Já čekal, co řekne. Já ne, jako vy, já nic neříkám, já jsem chtěl jenom říct, že já tam toho moc nemám, takže já tam nemám co honit ani. Asi tak na tu módu si myslím, že Dušan Honza Polák tady, že? Já chodím furt teplák, a co to si nejradši? Tepláky. Tepláky a mikinu. Mně se zdá, že všichni chodíme furt v teplákách, jakože. Takže. Lukáš Vraště. Vraště, 100%, no. Vraště. Co, já musím říct, že to nějak nesleduju. To by, já bych řekl Šurek. Šury. Šury si popapal. Jo, asi jo. Kuba Šural. Tak ještě mladý potřebuje, že? Jo, jo, on se vyvíjí. To spíš ti mladší kluci, přichy. A i Tom Jablonský se snaží něco na té hlavě vykouzlit. No, tak. Tam to nejde moc. No, no proto tam tráví dost času. Aha, hledá vlasy. A myslím, že Škodák, ne asi? Škodák a Šury. To jsou taky jo, další Šury. Dva, no. Ne, Pilda. Já si myslím, že Pilda má dost gólů i z těch penalt. No, dával i ten, jakoby Francis na tréninku, že dává nějaký ty penalty. Ale nevím, zápas se nekopal tady, takže... Já bych řekl Pildu určitě. Pilda asi určitě, no. Alvin sedí vedle mě, já to můžu potvrdit. Já nevím, já myslím, že Jovi docela dostupný, no. Jovi, to je elektrika. Je docela nabitej, no. Nevím, jestli nebyl někde v Dukovanech nebo okolí, ale... Ale rozdává to slušně. We'll be right back.